Winston Churchill, část pátá. Dostali jsme se k roku 1938 a mnichovské krizi, ve které, jak jsem říkal, Winston Churchill zaujal velmi pevný postoj a nutno podotknout, že nebyl jediný, byl to i Lord Halifax, s kterým Churchill spolupracoval a tyto dvě osoby budou provázané po celou druhou světovou válku. Poté, co samozřejmě Neville Chamberlain přiletěl do Británie a mával tam po 30. září roku 1938, že zajistil Evropě mír, tak to bylo velmi liché a Winston Churchill prohlásil, chcete mír, budete mít válku. Pak to šlo ráz na ráz, víme, co se stalo, došlo 1. září roku 1939 k napadení Polska a v podstatě to už samozřejmě Británie nevydržela a vyhlásili válku. Neville Chamberlain pardon, odstoupil a chtěl, aby se ministerským předsedou stal Lord Halifax. Tento odmítl a navrhl právě Lorda Admirality Winstona Churchilla. A tady přišel Churchillův okamžik. Winston Churchill a jeho nejslavnější proslov a vůbec jeden z nejslavnějších proslovů na světě jsou tři takové proslovy. Winston Churchill, potom samozřejmě Dr. King a uh, J.F. Kennedy. Nikdo neměl lepší proslovy a známější než jsou tyhle ty tři, ale ten Churchillův je o třídu lepší a je to jeho slavný proslov krev, pot a slzy. Winston Churchill, když se začal bombardovat Londýn, tak zůstal v Londýně i se svojí chotí a chodili se dívat mezi lidi na trosky a říkali, že se to prostě musí vydržet a že on se nevzdá a nikdy neustoupí. Nikdy neustoupí Hitlerovi a že nakonec tu válku vyhrajeme a Evropa zase bude mít mír neví, kdy to bude, ale vyhrajeme ji. Postavili právě s Lordem Halifaxem velmi silné letectvo, Royal Air Force, RAF, naši piloti tam byli samozřejmě, také polští piloti, francouzští a tak dále a tak a začala se bitva o Británii, která jasně prokázala, že Winston Churchill je obrovský státník a zaslouží si být na místě, na kterém byl. Budeme pokračovat už v šesté části.